Mám zajímavou práci. Největší neobjevený poklad. Přes 5 miliard. Kdy vyrážíme? Velkolepá výprava za dobrodružstvím začíná. Má rodina po tomto artefaktu dlouho pátrala. Komu se dá ale věřit? Nemáš ponětí, s kým se sespřál. Chcete mě zabít? Vítěz bere vše. Máš něco, co mi patří? Tohle jsem si chtěl zkusit celý život. Držíš se, mladej! Snažím se! Premiéra velkofilmu Uncharted. V sobotu ve 20:20 na Nově.